Takže vážení přátelé, stručně, hraju tady Black Ops 3 a chtěl bych tomu říct tohle. Obávám se rovnou, že tahle hra spoustu lidí nasere, ty, kteří čekali na Black Ops, měli rádi tuhle sérii, tak vám chci říct k tomu to, že nebudete spokojení, protože tohle je víceméně další Advanced Warfare. Jo, už u Advanced Warfare spousta puritánů nadávala, že tam dvojtej skok a že se to odklonilo od takový ty idy, myšlenky, Call of Duty, ale já musím říct, že mně se třeba Advanced Warfare velmi líbilo. Jo, považuji to za i story mode, i multiplayer za asi nejlepší díl Call of Duty. No a v tom se samozřejmě s váma budu asi hodně rozcházet, teď se asi divíte. No a tohle to je normálně kopírka Advanced Warfare a do toho, jak jste teďka viděli, běháte po stěnách, takže to ještě obšlehlo Titanfall, jo. No, celkově navíc, aby toho nebylo málo, tak nejenom, že to všechno skopírovalo, co se dalo, ale ještě to vypadá jako docela hnusně. Mně se to ta grafika moc nelíbí, no. Posuďte sami, je rok 2015 a myslím si, že by to mělo vypadat líp. Jo, zvlášť v době, já nevím, Unreal Engine 4, že jo, kdy teďka bude vycházet spousta nových stříleček na Unrealu. No tak tohle je hnusný, jo, je to takový, já nevím, jako neurazí to, ale ten engine Call of Duty se prostě nikam neposouvá, jo, je to furt takový stejný. No nejlíp právě vypadal Advanced Warfare, jo, Advanced Warfare vypadá mnohem líp než tohle, z toho upozorňu. Takže jako je to skok dolů. No, a jako jinak je to taková klasika, jo, prostě zbraně, různý perky a tak dále, jo, máte tady různý klasy, nějaký různý postavy, já teďka jdu za nějakou ženskou, která, jo, takhle vpravo dole si všimněte, má třeba speciální schopnost, takový luk, jo, nemůžete to samozřejmě používat každou chvíli, jenom v okamžiku, kdy se vám to takhle nabije, no, jo, tohle se konkrétně třeba nějaký luk, který má výbušný šípy. Takže to si teďka ukážeme, to jsem použil. Jo. Vy vystřelíte a chvilku trvá, než to exploduje, takže důležitý je nezemřít. Což tady jsem nezemřel, ale zemřu chvilku dál. No, já teda musím asi konstatovat, že tenhle ten díl přeskočím. Jo, já neberu už ty Call of Duty všechny, protože je toho strašně moc, jo. Je toho strašně moc, těch stříleček vychází, já nevím, úplný kvanta, jo. Takže kdybych hrál tohle jako vyhazovat za to peníze, to už bych fakt asi sám musel nafackovat, protože třeba teďka má víc Star Wars, že jo, Battlefield, a neboli Battlefronts, no a to samozřejmě do toho jdu, že jo, protože jsem obrovský fanda Star Wars, ale jako nevidím absolutně žádný důvod, když mám Advanced Warfare, abych kupoval tohleto. Jo, a samozřejmě jsem celkově mnohem větší fanda Battlefieldu, takže to je další věc, proč nějak z toho nejsem odvázaný, no. No a kapitola sama pro sebe jsou ty mapy, jo, to je další pruser. Ty tvůrci už jedou na nějakýho autopilota, protože dá se říct, že ten design, to je takový standardní kýč. Jo, standardní kýč, jako abych nebyl úplně nějak kritický, tak třeba zrovna ta mapa, jo, je taková asi z nich nejlepší, co jsem zatím viděl. Dá se tady plavat i pod vodou, jo, okolí je docela vydařený. Jako nevylučuju, že třeba ten story mode bude dobrý, nebo že ty ostatní mapy budou podařený, ale není to nic, jako čím by mě to donutilo ten můj názor nějak drasticky změnit, jo, takže asi takhle, no. Jako nemusíte se mnou souhlasit samozřejmě, jo, je to jenom můj názor, takže jako ať si každý udělá názor sám, ale já to vidím takhle.